Fotopříběh, kanál plný světla. Fotostudio Bod zlomu a fotograf David Špidlen uvádějí podcast Fotopříběh. Epizoda 15. Přechod z DSLR na bezzrcadlovku. Dnešní epizodu věnuji nejaktuálnějšímu tématu, které jsem jako fotograf prožil, a tím je přechod z technologie zrcadlovek na bezzrcadlovku. Pokusím se pro vás shrnout a zhodnotit technické i emocionální aspekty této změny, co a proč tomu předcházelo a jaký mám z nového pracovního nástroje první dojem. A protože jsem se k tomuto kroku nakonec rozhodl po dlouhém zkoumání celkem rychle na základě marketingové pobídky, byl to spolu s Vánocemi i důvod, proč jsem neměl čas přidat další epizody fotopříběhu. Než začnu, ještě krátká poznámka k neologismu RAF. Většina z nás ji vyslovuje česky, jako když kousne pes. RAF, ačkoliv správně by byla asi raw, anglický výraz pro syrový, prvotní nebo drsný, který je skvělou alternativou pro filmový negativ. Budu se ale držet počeštěné verze RAW, kterou máme všichni asi více zažitou. O to spíš, že samotný formát RAWů existuje napříč výrobci v mnoha verzích. Zrcadlovky, ty filmové i digitální, používám víceméně od dětství. Začal jsem českou klasikou Flexaret, pokračoval zajímavým Microma 2, zrcadlovkami Pentax, Praktika, Canon, Nikon, Hasselblad a nakonec přes experimenty s několika menšími digitály začal se souvislou řadou digitálních zrcadlovek Canon. Nejprve 20D a posléze 5D, 5D Mark II a 5D Mark IV. Zrcadlo mi prostě cvakalo v aparátu od nepaměti. Vývoj tzv. EVF foťáků, všelijakých hybridních řešení, ultrazoomů a posléze bezzrcadlovek jsem samozřejmě sledoval, ale k jejich používání jsem měl celou řadu výhrad. Za prvé, mnoho let nebyly celkově schopné konkurovat obrazové kvalitě zrcadlovek. Celá ta koncepce byla prostě jiná, určená spíš amatérským příležitostným uživatelům, aparáty se zdály malé do ruky, špatně se držely, fotky nebyly technicky dobré kvůli vestavěným objektivům, hledáčky to mělo přímo příšerné a takové do oka blikající rozplizlé monstrum mě jen přesvědčilo, že s tímhle odmítám pracovat. To se začalo pomalu měnit, když výrobci přišli s EVF aparáty s výměnnými objektivy a dali tak jasně najevo, že míří na cílovou skupinu náročnějších uživatelů. Stále to ještě nebyl foťák srovnatelný s kvalitní zrcadlovkou a představa, že bych se na svět místo optickým hledáčkem díval ošklivým malým monitorem, mě dost děsila. Léta jsem říkal, že než to, snad bych s tím raději seknul, ale vývoj šel stále dál. Nejvíc toho asi ukázali v Sony, firmě, kterou jsem považoval za výbornou při výrobě televizí, videí, magneťáků a walkmanů, ale do focení jsem je viděl kecat nerad. A jejich první alfa s předraženými objektivy na hlavu postavenou paticí blesku a výkonem jako každý jiný mě o opaku přesvědčit nemohla. Nemehla, říkal jsem si tehdy. To je ale skoro 20 let zpátky, svět se za tu dobu změnil. Vyzkoušel jsem celou řadu pracovních nástrojů, kompakty, foťáky mobilů, staré aparáty na deskový film, kinofilmy, středoformáty, zrcadlovky a tak, jak se zvyšovaly nároky trhu na technickou kvalitu výstupu, bylo mi jasné, že i mou poslední vynikající zrcadlovku Canon 5D Mark IV budu muset něčím nahradit. Už proto, že žádný stroj prostě nevydrží navždy, i když bych si to přál. Jednoho dne něco odejde a pokud v tom čase servis už neposkytuje podporu formou náhradních dílů, je foťák neopravitelný, i když závada může být třeba jenom banální. Tak to dnes prostě je. Jednu podobnou zkušenost jsem už zažil se zrcadlovkou Mark II. Mou oblastí činnosti je široká paleta focení lidí, zvířat a někdy i produktů v nepřeberné množství situací, a tak potřebuji univerzální foťák schopný kdejakého výkonu. Bezzrcadlovky dosud nebyly schopné tyhle požadavky splnit, ale to se rychle měnilo. I ta jejich subtilní konstrukce se zlepšila a stal se z nich normální kus foťáku, který padl do ruky a byl při práci v dlaních cítit. Co se týká hluku při provozu, byli na tom lépe, pokulhávali ve výdrži na baterii a měli ten hnusný elektronický hledáček, ale jinak už prakticky ve všem předčili klasické zrcadlovky.
Trh zaplavili desítky kvalitních objektivů pro nové systémy a byl tak prostě čas to začít řešit a dívat se do budoucna. Protože při focení používám téměř vždy nějaké přidané světlo, zajímala mě hodně novinka na trhu, globální závěrka, která neřeší synchročasy se záblesky a hodně by mi zjednodušila život, ale jediný dostupný aparát byl v roce 2024 od Sony a ten mě zatím nepřesvědčil kvalitou kresby. Fotky nebyly perfektně ostré, kresba a šum byly trošku mimo mé požadavky a s cenou 200 000 za něco, co mi úplně nevyhovuje, jsem možnost přechodu ke konkurenci nakonec škrtnul ze seznamu. Moje domácí firma Canon mezitím vyvinula několik nových výkonných bezzrcadlovek. Přišel EOS R5, který už vypadal slušně, a po něm R3 a R1, vymakané, nadupané foťáky, které ale měly integrovaný grip, což je vlastnost, která mi úplně nevyhovuje. Mám raději ta pětková těla. To už bylo možná 5 let od chvíle, co jsem se začal dívat do hledáčků bezzrcadlovek a přemýšlel, kudy se vydat. Někomu to nevadí, ale pro mě byla ta elektronická blikadla nepřekročitelná hranice. Prostě se do nich koukalo ošklivě. Chtěl jsem hledáček optický, ale nebyla šance. Foťáky, které měly optické hledáčky a vlastnosti bezzrcadlovky, byly asi 2 a zase nevyhovovaly jinými parametry. Bezzrcadlovka prostě z konstrukčních důvodů nemůže mít optický hledáček, nebylo by možné při změně ohniska přenést informaci o orámování záběru a na podivná řešení s výměnnými hledáčky bych nekývl. Čas ale letěl jako šílený a já se nakonec po desítkách zkoumání přiklonil k verzi, že zůstanu u své značky a přejdu opět na pětkové tělo. R5 se mi líbila a uměla by všechno, co potřebuji, takže by to byla ona. Potom ale přišla její druhá verze, R5 Mark II, který měl skládaný CMOS snímač, díky němuž rychlost poskočila u focení na 30 snímků za vteřinu, u videa až na 240 snímků za vteřinu a co mě po letech, kdy jsem to na filmovém EOS 3 zkoumal, ohromilo, bylo ovládání výběru ostřící oblasti okem. Už při prvním vyzkoušení na prodejně mi bylo jasné, že tohle by byl pozitivní zlom při mé praxi. Když se mi přesune zájmová zóna zaostření rychle třeba z jedné strany snímku na druhou, což u reportáže nebo focení zvířat nastává běžně, je tohle nejrychlejší způsob, jak to zvládnout. A bylo tak říkajíc vymalováno. Věnoval jsem ještě 1-2 dny zkoumání, jestli nemohu najít nějakou chybu na tomhle přístroji, nebo naopak nějaké výrazné výhody na jiném, ale nenašel jsem nic, co by mě od výměny odrazovalo. Zvažovaný přechod na středoformát Hasselblad už také nebyl vzhledem k charakteru mé práce to správné řešení. A ta největší bolest, hledáček, konečně vypadala přijatelně. Hodně se to zlepšilo. Aktivní záření obrazovky sice stále nebylo to pravé pro mé oko, nejraději bych se tomu vyhnul, ale už to neblikalo, nebylo to přesycené, flekaté, řádkované, prostě léta vývoje se projevila a já už si dovedl představit, že s tímhle budu pracovat radostně a s nadšením. Hodně se to zrcadlovce přiblížilo a vzhledem k ostatním parametrům a výhodám jsem byl ochoten považovat hledáček za přijatelný. Vím, působí to směšně, taková averze vůči hledáčku, ale poznal jsem řadu lidí, co jí mají stejnou a fotografové se v tomto směru dělí na 2 rodiny. Ty, co jim to nevadí a přešli na elektroniku hladce, a na ty, co při pohledu do EVF hledáčku sevřou chodidla v pěsti a představa, že to používají, je děsí. A k nim jsem patřil já. Ani často citovaný argument, že vidím v hledáčku přesné podmínky expozice, nebyl to, na co bych slyšel, protože při použití záblesků to neplatí. A nakonec, hledáček je právě to, co nás při focení odděluje od světa a vtáhne nás do děje před objektivem. Je to brána do fotografovaného světa, jenže vzhledem k evoluci techniky vidí výrobci budoucnost právě u EVF hledáčku. Se zrcadlem některé funkce a možnosti nejde zavádět a také je to jedna z mála vyloženě mechanických, zranitelných a opotřebitelných součástek v moderním foťáku. Pokud chceme zoomovat nebo měnit objektivy, máme na výběr buď zrcadlo nebo miniaturní obrazovku v trubce. Možná se jednou dočkáme i jiných řešení, jenže to už budu nejspíš 6 stop pod zemí, abych použil lehce básnický obrat. Vždyť i ten vývoj elektronického hledáčku trvá už dobře 30 let.
Budiž tedy, budu zírat do monitoru pokaždé, když vezmu do ruky foťák. Kdo by to byl řekl? Abych to nějak shrnul, dlouhá léta fotím různé zakázkové úkoly, počínaje reportáží, produktem, ilustrační fotkou, portréty lidí a zvířat a potřebuji vyrábět i video, to vše jak v exteriéru a na lokaci, tak ve studiu. To může zvládnout jen univerzální stroj a já si zvykl na zrcadlovky 5kové řady od Canonu. Vyzkoušel jsem i středoformát a na některé typy fotek si ho nemohu vynachválit, ale z pohledu praktického postprocesu, rychlosti pořízení i zpracování většího množství fotek se dnešnímu kinofilmu nevyrovná. Je spíš na klidnou práci na menším množství snímků. Jdu tedy opět do 5kové řady od Canonu, která mi posledních 20 let filozoficky sedí a nabízí mi vše, co mohu potřebovat a ocenit. Zítra přinesu nový EOS R5 Mark II domů a začnu se tak seznamovat s úplně novým strojem. Zatím nevím jak moc a jestli se vůbec těším. O 24 hodin později je tělo doma. Protože chci zatím používat své stávající objektivy, na které jsem zvyklý, přidal jsem k tělu aparátu ještě originální adaptér pro připojení objektivů EF na systém RF. Zvolil jsem ten s ovládacím kroužkem, abych mohl testovat a využít všechny funkce nového systému. RF objektivy mají ten kroužek integrovaný a až nějaký pořídím, nechci už měnit pracovní návyky a cpát do svalové paměti zase něco jiného. K tělu nutně potřebuji ještě aspoň jeden akumulátor, s jedním se pracovat nedá. Ke starým tělům jsem měl až 4, ale původní představa, že si je nechám, neboť jsou kompatibilní, vzala za své, neboť staré LPE6 baterie pro zrcadlovky by omezovaly výkon nového R5 v sekvenčním snímání a videu ve vysokém rozlišení. Takže nové akumulátory. Nabíječky jsou naštěstí stejné, takže mohu používat i tu svou duplicitní. Kdo ví, kde jsem ke druhé nabíječce přišel, protože při prodeji starších těl jde samozřejmě z domu i nabíječka. Ale mám druhou, kterou vozím vždy na akce v batohu, abych ji případně nezapomněl doma. S oběma staršími prodanými těly samozřejmě nabíječky odešly. Stále mám ale 2 a to je fajn. Abych se k nákupu nevracel opakovaně, po týdnu seznamování jsem k sestavě novinek přidal ještě 3. akumulátor pro jistotu, ochranné sklo na displeji a novou krabičku na SD karty. Jsem totiž zvyklý jako nouzovou zálohu mít v batohu rezervní karty, kdybych ty hlavní zapomněl, což už se mi párkrát vyplatilo. Jenže u zrcadlovek jsem jako záložní karty používal Compact Flash. Ty do nového těla už nedám, takže je budu muset také prodat a vytvořit duplicitní zásobu rezervních SD karet jako zálohu do batohu. Nové tělo poliká ještě karty CF Express typu B, takže se budu muset poohlédnout i po nich, zatím ale SD karty, co mám na seznámení s tělem, postačí. Nejdůležitější je, jak si budou stát moje objektivy ve spojení s EF-RF adaptérem. Vybalil jsem doma foťák, připojil adaptér a zjistil, že s dalším musím pár hodin počkat, protože bylo nutné nabít oba akumulátory na 100%, abych si je hned z kraje špatně nenastartoval. Než bylo hotovo, stáhl jsem si podrobný manuál v PDF a trošku nevěřícně zíral na jeho 1255 stran informací. To je opravdu hodně, ale nastavit režim manuál, zapnout a cvaknout jsem zvládl i bez něj. Další 2 dny jsem si stavěl novinku vedle stolu na stativ a zkoušel a studoval s otevřeným manuálem. Skalibroval jsem ovládání okem na svou levou bulvu, nastavil některé osobní informace v oblasti IPTC dat a EXIFu, aktualizoval firmware těla na 1.02, sformátoval všechny SD karty v novém těle, nastavil kvalitu snímků na RAW, který používám prakticky bezvýhradně, a potom testoval jednotlivá skla, zda dělají, co mají. Nenalezl jsem jedinou závadu. Asi i proto, že jsou to objektivy kvalitní, LK a Sigmy Art fungují bezvadně, ostří správně a rychle, takže tady potíže nenastanou. Zjistil jsem ale jiný problém. Aparát je tak nový, že ze 3 programů, které používám na konverzi RAWu, je zatím nepodporuje ani jeden. Sáhl jsem tedy po proprietárním Canon Photo Professional a první fotky prohlížel a konvertoval v něm. To je ale zoufale pomalá aplikace. Každou fotku převádí snad 10krát pomaleji než Capture One Pro, Exposure X7 nebo i Zoner Photo Studio.
Pár hodin jsem proto strávil zkoumáním aplikací a verzí, které nové RAVy CR3 převedou. Samozřejmě i s přihlédnutím ke kvalitě převodu. A tady, zdá se, opět zvítězí Capture One, jen budu muset pořídit zase novou verzi. Co se dá dělat? Nekoupím si nový špičkový foťák, abych potom soubory nechal živíkat nějaký kompromisní program. Takže další bod k dořešení. Konvertor RAVů. O nejbližším víkendu mě čekala první testovací práce. Tam se ukáže, jak si budeme rozumět. A musím říct, že dopadla mnohem lépe, než jsem předpokládal. Obrazový výstup je bez vší pochyby pokrokem. A to z 5D Mark IV rozhodně nebyl špatný. Ale co jsem si okamžitě zamiloval, bylo těch nových téměř 6000 autofokusových bodů, pomocné ovládání okem, které mi u reportáže značně pomohlo přenášet zájmovou zónu pro ostření ve zlomku vteřiny a programovatelný kroužek, který jsem pro začátek nastavil na změnu typu a oblasti ostření autofokusu. Nejhezčí překvapení, kromě ovládání, byl technicky precizní výsledek i s oními EF objektivy. Ze 498 pořízených fotek byly na vyřazení pro nedokonalou ostrost 3. Ostatní byly ostré tam, kde měly být, na očích. Dalším zajímavým zjištěním bylo, že zcela bez chyby funguje i dálkové ovládání mobilem, které mi u zrcadlovky prostě nechtělo fungovat, takže nebude nutná dálková spoušť, a protože tělo má integrované také intervalové snímání, nebude nutná ani programovatelná spoušť pro intervalové snímky. Další drobnost, kterou mohu škrtnout z batohu. Změnou trošku překvapivou je nová multifunkční patice pro blesky a příslušenství. Jediným důvodem, proč k ní došlo, je nejspíš zmnožení komunikačních kontaktů. Stará patice jich měla maximálně 5. Zvláštní ale je, že přišla až v průběhu vývoje řady EOS R, takže starší modely bez zrcadlovek mají ještě známou 5pinovou patici, zatímco novější modely mají již tu multifunkční. Nejspíš nebyla ani plánovaná, protože produkce řady R trvá již 7 let, ale na multifunkční patici je zatím dnes k dispozici pouze jeden systémový blesk. Musel jsem tak příslušenství doplnit ještě o adaptér multifunkční patice, abych mohl připojit odpalovače blesků a jiné drobnosti. Snímač má rozlišení 45 megapixelů. Fotky se tak zpracovávají o trošku déle než 30 megové RAVy ze starého 5Dčka, ale dalším bonusem je možnost nastavit ořez a crop faktor pro případ, že nepotřebuji celé rozlišení a ocením násobek ohniskové vzdálenosti. 3 dny na to jsme plnili další úkol zaměřený na tvorbu vysokorychlostního videa pro fotobanky. Při tomto prvním pokusu se mi nepodařilo pořídit záznam o vyšší frekvenci než 100 snímků za vteřinu, neboť jsem prostě nedokázal přijít na to, jak to v aparátu nastavit. Ani manuál nepomohl. Nakonec jsem problém rozlouskl večer po focení. Ve zkratce šlo o filozofii ovládání menu, v němž byly volby schované. Poslední záhadou v tomto směru bylo, jak přemluvit aparát k záznamu vytoužených 240 snímků za vteřinu, když v menu bylo jen 200. Zde mi naopak manuál pomohl a nakonec jsem vykoumal, že pro nastavení 240 snímků za vteřinu je nutné přepnout kameru ze systému PAL do systému NTSC. Tím jsem si pořešil vše, co bylo pro mou práci v tuto chvíli důležité. Foťák funguje jak má a sedne si naprosto perfektně se zbytkem vybavení. Kvalita výstupu je vynikající a v tomhle směru se mohu těšit na zajímavé výsledky. V technické přesnosti je to rozhodně posun. A ještě jeden postřeh mě napadl. Nedoostřoval jsem ani jednu fotku, nebylo to nutné. Snímky jsou ostré už po konverzi z RAVu a není nutné je ostřit v postprocesu. To bylo rozhodně líbivé zjištění. Moje 4 základní objektivy, 20, 50, 100 i 200, pracují na výbornou a není nutné je nějak korigovat nebo přemlouvat. Prozatím stačí i paměťové karty SD, i když vyzkoušet aspoň jednu typu CF Express bude určitě zajímavé. Ještě zbývá otestovat synchro se záblesky a rozdíly ve výstupu při použití mechanické versus elektronické závěrky a dá se říci, že to základní o foťáku budu vědět. Je toho pochopitelně velmi mnoho, co budu při práci ještě nasávat, ale protože velmi podobné přístroje používám už jednu lidskou generaci,
tolik to nebolí. Jen se sem tam zaseknu jako v tom menu videa. U zrcadlovky bylo všechno pohromadě, tady jsou menu rozsáhlejší a tak se oddělují a pokud není aparát přepnutý do režimu videokamery, zobrazí se menu fotografická. To mě zpočátku mátlo, když jsem některé informace a obrazovky uvedené v manuálu při pokusu o nastavení nenašel. Co mě přechod na nový systém naučil? Čím mě překvapil? Tak za prvé, R5 je dost podobné tělo, jako byl 5D Mark IV. Kruhové voliče, stavový displej, hlavní displej, joystick, všechno je podobné, jen zde došlo k několika drobným, pro mě pozitivním změnám ve velikosti nebo rozložení ovladačů. Ovládání je intuitivní, akční a v tomto smyslu přirozené, prostě ho mám po 20 letech v krvi. Strach z nekompatibility objektivů zmizel, přes EF, RF adapter chodí na výbornou a upřímně asi i trošku lépe než na zrcadlovce. Musel jsem pořídit pár nových akumulátorů a starých se zbavit, stejně jako doplnit paměťové karty a poslat do světa sbírku CF karet. Dalších přibližně 10 000 stála aktualizace programů a RAV konvertorů. Počítač zatím díky slušné grafické kartě, procesoru a paměti fotky zpracovává dobře. Do budoucna by se ale jeho výměna dala také považovat za vhodnou. Zatím nemám jasno v tom, jaké záložní tělo si k R5 Mark II vybrat, ale to má trochu času. Zrcadlovku asi ne, musel bych si stále udržovat dovednosti ovládání obou trochu odlišných aparátů. Možná mě čeká postupně i výměna některých objektivů za nové Bayonetu RF, abych využil beze zbytku schopnosti nového systému, jako je třeba možnost dálkového ovládání zoomu a ještě rychlejší ostření, ale to také může počkat. A ještě jeden test jsem s aparátem provedl. Chování přístroje a baterie při nevypnutí těla. Stane se, že po focení zapomenu vypnout foťák a nechávám ho na stativu nebo v batohu zapnutý. I když přejde do standby režimu, u předchozího modelu 5D Mark IV jsem musel dávat pozor, abych na to nezapomínal. Jinak jsem vytloukl do druhého dne baterii. To může znamenat problém, když momentálně nemáme kde nabíjet a nemáme třeba dost akumulátorů. Starší 5D Mark II to nedělal a tenhle R5 Mark II se toho také zbavil. Nechal jsem ho zapnutý přes noc na stativu a baterie byla v podstatě ve stejném stavu jako předchozí den. To byla další skvělá zpráva. Na závěr dnešního fotopříběhu mohu říci, že tahle dlouho zvažovaná, do detailu zkoumaná, ze všech stran otočená změna u mě proběhla nakonec až nečekaně hladce. S foťákem si spolu rozumím, různé drobnosti v ovládání a nastavení, které jsou jiné, se učím. V mobilu mám jako vždy stažený manuál k přístroji a cokoliv nevím, studuji. To nejhorší, co mě trápilo, totiž hledáček, stále polikám a i když třeba ve slabém světle je jeho podání trošku divné, s takovým šumem, který může zkreslovat pocit z fotky, jediná opravdu zvláštní vlastnost, kterou mu musím vytknout je, že při paningu nebo rychlém švenkování napříč prostorem se jeho obraz tak jako rozmaže, jako bych hrál nějakou počítačovou hru. To není úplně hezké a v porovnání s optickým hledáčkem je to vyloženě mínus, tam se nic takového neděje. Když jsem ale v menu našel a zapnul funkci simulace optického hledáčku, je ten pohled do něj ještě o chlup lepší, aspoň pro mě. Také jsem nepřišel na to, že by se pro aparát dělal úhlový hledáček, který se na zrcadlovce občas v extrémně těsných prostorách hodil, ale jeho přínos asi nahradí otočný displej foťáku. Ostatní vlastnosti jsem přijal jako realitu, která mě od dalšího focení už neodradí a se zbytkem se smiřuji velice snadno. Technická kvalita ostrosti fotek je jednoduše báječná, ISO a šum se projevují opět o několik clon lépe, než tomu bylo u zrcadlovky. 30 megapixelů jsem vyměnil za 45, 7 snímků za sekundu povýšil na 30, 120 snímkové video za dvojnásobný framerate, nevždy dokonalý autofokus zrcadlovky za perfektní, podivné ovládání okem, které jsem kdysi zkusil na filmovém EOS 3, je zde povýšeno na skvělý, jednoznačně funkční pomocný nástroj, problematické dálkové ovládání je též bezchybné a pravda, pohoršil jsem si na výdrži baterií, takže při 2 až 3 hodinovém nabíjecím čase nemusí pro celodenní práci ani 3 akumulátory být dostatek energie a klasický,
hladoučký optický hledáček jsem degradoval na monitor. Ale dnes už mohu říci, že tenhle ústupek přežiju a nemusím kvůli tomu seknout s focením. A kdo ví, třeba se to u příští generace ještě zlepší, nebo soudruzi z NDR vymyslí něco dalšího, lepšího. Uvidíme, kam nás vývoj zavede. Tuhle změnu platformy musím pokrokem nazvat každopádně. I přes tu averzi k hledáčku se na práci a výzvy z R5 Mark II opravdu těším. A to je pozitivní nakopnutí, které pro kreativní práci potřebujeme nezbytně. Po dopsání dílu jsem si vzpomněl ještě na jednu nesnáz s přechodem. Hledáček zrcadlovky je k dispozici vždy, pokud máme sejmutou krytku. Prostě až na další vidíme hned, co je před objektivem. U nového stroje musím nejdřív namáčknout spoušť, aby se uspaný hledáček probral k životu, což mě občas poněkud vyvede z koncentrace. Ale na to si buď zvyknu, nebo bude v nastavení něco, co to vyřeší. Pro kolegyně a kolegy plánující podobný krok mám krátkou rekapitulaci. Při změně aparátu může být ve hře víc než jen tělo. Objektivy, radiové odpalovače a přijímače, paměťové karty a jejich čtečky, nabíječky a baterie, krabičky, pouzdra, batohy, software pro zpracování, počítač a třeba i stativy, gimbaly a stabilizátory. To všechno může být tak říkajíc na tapetě a cena za přechod tak může být finančně i psychicky dost odlišná a je třeba na to myslet dopředu, abychom nebyli zklamaní. 130 000 je za bezzrcadlovku a příslušenství dost, je to ale výkonný stroj a konkurence prodává naprosto srovnatelný za téměř 200 000, takže by mohlo být i hůř. To bylo zhodnocení mých ano, ne, proč a nač, zač a jak a kdy. Podrobněji se k funkcím R5 vrátím v některém z dalších dílů podcastu, až nazbírám více zajímavých poznatků. Kdybych byl Halina Pavlovská, končil bych glosou. Závěrka potichu bzučí, hledáček mě trochu mučí. Poslouchali jste podcast Fotopříběh. Vyprávění o všem, co je pro mne důležité při fotografování. Pokud jsem vás zaujal, poslechněte si také další díly Fotopříběhu a máte-li chuť, odebírejte můj obsah nebo zanechte reakci. David Špidlen, Fotostudio Bod zlomu. Fotopříběh, kanál plný světla. Kompletní obsah naleznete na herohero.co/fotopříběh. Facebook, fotograf David Špidlen. www.portretní-fotograf.cz. Zhasínáme.